Čas už nevrátí, sladké mávení. A Ty to je skvěle, ale my už nespíváme. Jo, já jsem Jenda. Jo, toto je Jenda a říkám vám svůj příběh. Pojď, feed yo to you. Jsem se takhle zhulil na Vánočce po ulicích. Neměl jsem vůbec žádný děti a prostě jsem se strašně zhulil. And this is feed Johnny, A ty mi budeš tvrdit, že jsi se požral, když já jsem byl střískanej jako práse. Velikonoce byly a ty střízlivej a já smrtelný jako svině. Ty si dával dvojnásobný paňáky, já nechtěl ruba, ty si ho chtěl. Tak jsem ti ho nalil, ty si se zeblil. Já jsem byl v pohodě, ty si osupami ho měl. Ty jsi byl prase a spal si pod barem. My jsme nahoře okradli Vietnamce. A já vám něco řeknu. O Velikonoce dávali pohádky. Jenda, ten si urončil fontánky. Byl tu vodku jako svině. Když pije ta pachně. A jdeme dál, zpívej Jendo, ty teď. Ty vole, já už prostě jsem dneska levej. A Jenda je tak vykalený, že já už nám slav. Já o tom vůbec nevím. Kam Velikonoce pro mě byly total destruction, vole. Jo, mě taky to docela. Já jsem přišel domů a fakt už nevím. Já jsem rád, že jsem přišel domů, ty vole. Já jsem po Velikonocích nešel domů, já vím, že jsem tady jsem se zbudil pod tímhle barem. Hej, to jsem tě, Jenda, to jsem tě porazil ve fotbálku, protože ty jsi vůbec neviděl. Já bych tě neporazil nikdy v životě, jenom o ty Velikonoce. Ty jsem hrál fotbal. Jo. Kámo, už je po druhý, to už bylo se nemají v životě otevřít, no. My asi v Rudolfu zavírají v 9 hodin večer po večerníčku. Čuráci, skurvený, Rudolfácký. Oni tam minule zavírali, ne? V 10, tak oni říkají. ty vole, to Oni jsou říkají tak prej, dobrý, jak v 10 zavíráme, já říkám, tak zdár mi to ještě budem. Já jsem tam byl, tak zdár mi to ještě bude. Ty vole, a to fakt nechápu, prostě ty vole hospoda, kámo. Hej, normálně, jak kdyby o tom viděl Gábo, jak to víš to, Gábo to vlastní, ne? Tak prostě kdyby věděl, že zavírají takhle brzo, tak jim ukřižuje hlavy normálně. Prostě nenechá přežít ty vole, kudy ty zajebaný. Dolí šel blej, jak brambory, kdyby šel plej. Hej, to jsem se možná splet. Co to je Jenda? Jenda, ty mi svítíš do displeje. Jenda je jak zombík. A dolí s kým jsou zombíci? Já jsem vyměnil pivo za vodu. Já pivo za pivo. Co děláš? Na styku nahoru. Ty jsi postříkal? Jen tak trošičku jsem měl na hlavu. Jenom mě pochcal. Ty jsi měl na hlavu, jo. Zlatý déšť, golden shower, golden rain. Jenda, vole, a hlavně se umej, vole, jo, od těch cenek. Hele, nemá jít Gangnam Style. Jo, byl Gangnam Style. A co bude teďka? Jaký dobrý songy? To jsou spavající mrtky, ty vole, pro křižáky. Nepůjčím ti, vole, na utkýrání. Koukej takovou bolí, co ta... Já tady mám bolí. Jo, uká. Tady. Uká. Tak si šáhni. Tak uká. Fuj, to je
Jedny prdel. Hej, Juli, chceš jít mít boule? Fuj, to je boule Nechci, bombolovská. nechci, kámo. Tak si šáhni. Tady. Šáhni si nejel boulej. Tak to je hustý. Do rýmu drba boulej. To je z pingpongu. Jedna na pingpong. Já nevím, kde je míček. Jindra. Já to najdu. Hej, Mati. Tomu debilovi svítí kapsa. Ten debil zapomněl kontakt. Já učím první se. Juli. Tak pojď. Kde je míček? Já ho dám. Tady. Přesíš. Zády. Krasná. Krspinjora. Sinjora. Jora. Čelem. Počkej. Připojte zařízení pomocí stíčky a nabijte ho. Ukažte, že